Marty? Ty musíš být Elek. Chtěla jen spolubydlícího. Jsem trochu na rozpacích, chci sem stěhovat za těchto podmínek. Má poslední spolubydlící mi v domě moc nepomáhala. Ty jsi žil se ženou? Jo. A ty mi ji trochu připomínáš. Pustila jsi sem úplně neznámého člověka, doufám, že jsi na své dveře dala zámek. Ale on chtěl víc. Mnohem víc. Bože můj, já jsem mrtvá. Potřebuju někoho spolehlivého, musím jí nechat jít. Tenhle chlap v sobě nemá kousek cti. Máš jeho materiály. Přestaň si hrát na detektiva. Ještě jsem ani nezačal. A nemá v úmyslu se jí vzdát. Vážně to dělá pro tebe, skutečně to dělá. Pojď vypadneme odtud, Marty. Přála bych si, aby byl mrtvej. Myslím, že se nám to trochu vymklo z rukou. Nedělej to. Myslím, že tohle teď už není moc dobrý. Ve skutečnosti bych to nikdy neudělal. Ty jsi zabil Jordana. Už jsme jen my dva. Ty jsi blázen. Věci, které je nutno pro lásku udělat. Deadbolt. Co ode mě chceš? Lásko, mám, co jsem chtěl. Tebe. Justina Bedwin. Adam Boyd. Klíč od království. Deadbolt. Máš štěstí, že má vedle sebe chlapa jako si ty. Láska a posedlost mají k sobě blízko. Tento napínavý příběh nabízí společnost Intersonic.